Ahoj, já jsem Veken. Budu natáčet let's play a recenze z her. Tady to je takový úvod. Chci vám říct, že jsem udělal stránky, kde to bude přehledně daný za sebou, tak abyste se v tom vyznali. Protože na YouTube, jak budou ty všelijaký hry dokupy, tak se tam bude špatně hledat, bude to nepřehledný. Na té stránce, kterou dám do popisu, tak tam asi choďte radši se koukat. Je tam i dotazník, takže se můžete ptát. Můžete třeba mě tam napsat, z jaké hry byste chtěli let's playe. A já vám odepíšu třeba, že udělám let's play z té hry. Třeba si pošlete mě i link, kde se to třeba stahuje a já se na to podívám. Uvidíme. Chtěl bych natáčet všechny možné hry, takže. A hlavně recenze ze serverů. Tak, myslím, že nebudu mít velký úspěch, že nebudu mít hodně odběratelů, ale já to dělám jenom protože mě to baví a pro zábavu. Takže jsem si tady zapl už Minecraft. Mám už tady i save udělaný, který začnu hrát, jenom co dotočím tady ten úvod a prostě ho začnu hrát. Takže pokud se vám to líbí, tak prosím teda o odběr a choďte na tu stránku asi. Tam to bude přehledný. Tak dík, jdu natáčet, tak zatím čus.